napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Ahoj, u poslechu dalšího pokračování vás vítá zase po týdnu Kusovka. Dnešní česká rocková jízda bude s kapelama The Fialky, Absolute Differs jedou z Public Relations Tour a nový EP přivezou trešáci Six Dimension. Mým prvním hostem je Ketchup, líder Fialek. Ketchupe, ahoj. Já tě zdravím, Kusovko, tady Ketchup. No, máte natočen nový album, tak jak se jmenuje, kde se točilo? To by mě zajímalo. A kolik je na něm sakra parádních punkových songů? No, tak já doufám, že jsou parádní a jsou samozřejmě bychom jinak nevydávali. Pochybuješ o tom, že by neměli... Nepochybuju. Jsou parádní. My si za tím albem určitě stojíme. Jmenuje se Punk Rock Radio, což je perfektní kliše. Například mi to připomíná novou desku Vysáčů, který mají taky podobnou hovadinu v názvu. Mm-hmm. Ale jinak deska se točila v Bros Sound Studio, ale to asi nikomu nic neřekne, ale točí to tam nějaký Honza Balcar, který s náma dělá vlastně už od prvního alba a vlastně je to třeba skladatel hudby do Laputiky a dalších různých věcí. Šikovnej kluk a výborný náš vrstevník, kamarád, který s náma prostě se vyvíjí i s našima deskama a věřím, že prostě ta poslední jakoby stojí za to už opravdu. Je to znát, no. No a kolik je na něm sakra nádherných parádních punkových songů? Je tam 12 písniček a má to nějakou punkovou stopáž 28 minut, což si myslím, že je ideální. Jo? Jedeme ty dvouminutovky, jako prostě to sdělení super. Do toho naprosto bezvadně střelíme. Pojďme se o tom přesvědčit, protože právě pecku Punk Rock Radio tu mám připravenou. Veď to bys neřekl, co? Takhle po ránu. Co? Tak čím jiným to taky chceš rozjet, je to otvírák desky, že jo? Tak už to nepustit. To otevřem i tady, že jo? Kromě souhlasím. O tom šampáně. Tak jo, jdeme na to, Fialky a Punk Rock Radio, poslouchejte. Všechny desky poškrávaný a triček plná skříň. Co si pustíš, to je daný. Punk Rock Radio. Podpisy na plakátech zašlý závisím. Do uší zní podrátek. Punk Rock Radio. Až Londýn zavolá. Punk Rock Radio. Úchraň kávodnu. Punk Rock Radio. Patří ti a mě. Punk Rock Radio. I Šína poslouchá. Punk Rock Radio. Ty desky pořád máš i ty kaplý děr. Každý říkal, že to vzdáš. Punk Rock Radio. Tenkrát i v dnešní době máš na výběr. I když je všechno proti tobě. Punk Rock Radio. Máme za sebou titulní pecku od Fialek z jejich úplně novýho, řekl bych, hodně zdařilýho punkového alba. Jakýho jinýho, že jo? To je taky, já říkám, kraviny. Tak, pecka se jmenovala Punk Rock Radio, stejně jako album. Mým hostem je Ketchup. Hele, už se křtilo, nebo nás to teprve čeká, nebo mi to nějak uteklo všechno tady to? Deska už se křtila, křtilo se to ve futuru a bylo to i v rámci 20 let vlastně naší kapely. Aha. Naše kapela vznikla samozřejmě kdy jindy než 2.2.2000 na úmrtí Sida Vicious, takže i v tenhle ten den jsme vlastně vydali tu desku, tenhle tak rok, krásný, no. Po 20 letech.
A perfektní na tom koncertu bylo, že jsme si tam splnili jakoby v podstatě takový dětský sen, protože jsme vlastně vystoupili s playlistem, kde bylo 5 písniček, který jsme hráli na první zkoušce kapely. Mm-hmm. A těch 5 písniček jsou samozřejmě nic jiného než největší pecky klasických punkových českých kapel. Mm-hmm. A vystoupili s náma jejich zpěváci, takže jsme si zahráli Traktor s Honem Haubertem, dali jsme si od Eček Humusáka, mm-hmm, Černobílý svět s Totáčem, a od Plexi jsme si zařvali v Sida Vicious. Jo, prostě takhle jsme to pojali. Krásný večírek. Černá ruka od SPS, ty veze s Dendou, jo, prostě zahráli jsme poprvé v životě skoro 2hodinový koncert, poprvé v životě jsme se snad na nějaký koncert připravovali, nejenom, že jsme chlastali, dokonce jsme měli snad poprvé v životě i trému, a já doufám, že to vyšlo, no. Hmm. Hele, co se za těch 20 let ještě tak nejvíc povedla? No. Fialkám. Tak já si myslím, že Fialkám se hlavně povedlo, že skoro celých 20 let jsou v podstatě v jedné sestavě. Já v kapele jsem celou dobu vlastně s bubeníkem Tomem a basákem Otou, a doplnil nás někdy v roce 2008 Marcel Green, který vlastně seděl s naším bubeníkem vlastně na základce v lavici, a já jsem seděl zase s basákem v lavici, jo. Takže my jsme prostě kámoši od dětství, a to je, myslím, že to je super, že se nám to povedlo spolu táhnout jako 20 let, a furt se těšíme do dodávky, kde prostě pokecáme, těšíme se na koncerty a baví nás dělat jako nový písničky, no. Hele, to já jsem zase se svým basákem, ještě když jsem hrával, seděl na Ruzině, no. Tak tam to bylo taky takový docela jako zajímavé. No, to je prima. Jenom tak jako, že víš, co by mě ještě zajímalo? Kdo tady na té desce dělal převážně muziku a kdo psal ty texty? Tak jako já jsem vlastně autor asi 95% jako všeho, co dělají Fialky. Takže máš nejvíc prachu z kapely. My žádný autorský práva nikde nepobíráme, nejsme pod žádnou organizací, jsme to bereme punkově jako a všechno jinak. No jasně. Všechny prachy kapela investuje většinou do toho, že může nahrát něco dalšího nebo udělat nějaký trika, takže tohle nás moc nezajímá, nás zajímá hlavně, kde bude mejdan, ale každopádně jenom zmíním, že poslední vlastně 2 desky, tohleto Punk Rock Radio a desku, která vyšla v roce 2017, která se jmenuje Je ti to málo, tak jsem vlastně napsal hudbu jakoby sám, kromě pár coverů, co tam mám jako punkových, tak jsem napsal vlastně se zpěvákem kapely Nešfaleš Radkem Šedivým, který je taky můj kamarád, plně prehistorický z Modřan, jsme spolu taky vyrůstali, a prostě on je perfektní textář, a já jsem vlastně už trošku pocitoval takovou krizi po asi 4 deskách a nějakých 7 palcích, tak jsem se s ním jakoby spojil, že jsem mu přehrál nějaký svoje nápady, zaspíval mu refrény, a najednou jsme spolu udělali prostě do jedné písničky sloky a zjistili jsme, že to je super, takže já jsem si i teďka tu poslední desku už vyloženě připravil jako rozpracovanou, a s ním jsem to dotáhl, ty texty, jo, mám vždycky pointu, refrén, a spolu tam dopálíme ty sloky, to je paráda. Jasně. Tak to je skvělá spolupráce. Jo. Dáme od Fialek... Jinak zdravím kámoše, zdravím bratka. Jasně. Dáme od Fialek Lampy, což si myslím, že i jako v podobě videoklipu velmi, ale velmi povedená záležitost, tak poslouchejte.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byly Lampy od Fialek z jejich nejnovějšího alba, který dostal název Punk Rock Radio. Mimo s tím je právě teď Ketchup, lídr tady té kapely. Kdo zatím stojí? Za tím videoklipem Lampy. Jeví se mi to jako hodně profi udělaný už. Teda. Jo, no. Tak já bych ještě zmínil, pro nás je to velmi osobní písnička, protože je to vlastně o úmrtí našeho kamaráda. Byl to asi je možná jeden z nejsilnějších momentů, co jsem zažil kdy ve studiu, když vlastně, že nám vlastně zpívá v kapele hlavní hlas bubeník Tom, po nějakém mým úrazu hlasovek, a to není důležitý. A on byl, to prostě to zemřel jeho kamarád a velmi jako, když to tam naspíval, tak to bylo takový mrazení, ještě jsme to vlastně nahrávali někdy o půlnoci, protože jsme museli nahrávat po práci, takže jsme to dělali vždycky večer. Ano. A to bylo jako úžasný a vlastně všechny písničky na tom albu nebo na našich albech jsou udělané tak, že ten bubeník má jako hlavní zpěv a dospívává ho vlastně Marcel Green, který je jako na kytaře vepředu na koncertech a zpívají spolu jakoby unisono, ale tady tu písničku jsme teda nakonec nechali jenom ten zpěv toho Toma, protože je to tak zaspívaný, že osobně, takže to je jako hlavní věc, co na té písnice a celkově prostě znímám furt i teď nějak z ní mrazí, jak jsem ji slyšel zase. Jinak klip dělal Robert Harvánek, je to kamarád, který měl nějakou punkovou kapelu, potkali jsme se asi po 10 letech od té doby, někdy před 10 lety, to je nějaký bláznivý, a to je jedno. Někde nám jako vyfotil pár fotek a prostě jsme se dali do řeči a od té doby nám dělá všechny videoklipy, všechny fotky a je to vlastně pátý jakoby nehrající člen kapely. Šestý nehrající člen kapely je ten Balcar, který nám točí ty desky, takže my vlastně jsme jako i tým tady s těma lidma. No a tady ten kluk vymyslel ten nápad, nebo respektive jsme si řekli, že by bylo dobrý, aby to bylo takový jako komorní v noci, ve tmě, takový trošku jako Sin City. A je to natočený nějakým dronem po Praze, protože je to zakázané a to nás vůbec netrápí, takže jsme si to natočili prostě klip. Krásná záležitost, pokud vás minul tenhle ten videoklip na YouTube, tak se můžete těšit, v dubnový TV Rock Parádě se s Ketchupem uvidíme a tenhle ten klip tam nasazujeme do soutěžní desítky. Jedete turné teďko k vydání desky, tak jenom jestli můžu v rychlosti, kdy, kde a s kým? Jasně, hele, ty štace si stejně nepamatuju, je to nějakých 13 měst, určitě tam je Praha, Bratislava, prostě všechny velký města v republice. Já teďko jenom řeknu ty nejbližší, jo, protože je vím, 27. března České Budějovice a 28. března Praha Futurum, tam se vracíte vlastně po tom křtu. Jo, to je pravda, tak, jo, teď tak, už bude tě Budějky Praha, jasně. Celkem těch koncertů je kolik? 13. To je nádherný. Jo. A s kým jedete? A jedeme s totálním nasazením, s totáčima, už jsme s nimi jeli loni. Prostě jsme, s kým jiným, že jo? Jsme kámoši, tak vždycky jedeme s nějakýma kámošema, střídáme to různě a jakoby třetí do party jsou Nešvaleš, což je právě souputník náš. No, kdo jiný. Takže to bude to takový, něco jak v Americe jedou, já nevím, jeli NoFX, Rancid, Warped Tour, tak prostě tohle je takový punk rock tour po Čechách. Ještě se to jmenuje Punk Rock Radio podle naší desky, což je super. Jasně, to je krásné. No tak jak by se to mělo jinak jmenovat? No, když se něco podaří, tak ať se to daří dál. Jo, určitě. Tak loni se to jmenovalo Kazor, daj podle totáčovský desky, ano. Tak jsme si to hezky prohodili. Jasně. Prosím tě, ještě řekni našim posluchačům, kde najdeme Fialky na netu. Jako vy máte i doménu, jsem koukal. Jasně, thefialky.cz a jinak jsou nějaký Facebooky a tyhle ty věci. Kde je spousta fotek. Je to fakt jako skvělý se do toho podívat, protože tam najdete nádherný věci o Fialkách. Co bych doporučil, když už se teda někam doporučujem na internet, protože já samozřejmě doporučuji hlavně přijít na nás do klubu, dejte si se mnou pivo a tak dál, nebo nejenom se mnou, celou kapelou. Ale doporučil bych se podívat na naší stránce na sekci Band Story, se to jmenuje, myslím, že takhle. Ano. Když to rozkliknete, tak tam je celý příběh kapely, který jsem sepsal s kamarádem Denim před 15 lety a furt ho každý rok doplňujeme. A je to takovou vtipnou formou, postylovýma historkama, různýma kapelníma historkama, udělaná celá historie, jakoby takový příběh. Skvělý. Takže to vás může bavit a můžete se o nás jako dozvědět dobrou formou nějaký srandy. No. Ketchupe, moc krát dík za návštěvu. Co víc dodat, ať se vám daří, ať přijde hodně lidí na turné, ať je zase na pivo. Hele, díky, na novou desku. Měj se krásně. Jasně. Ahoj. Čau, ahoj. Čau. Dáme si od Fialek šestky. To je další taková jako parádní věc. Hlavně ten text je úplně jasný, jako pro vás, co máte rádi Slivovici. Je to tak, Ketchupe, jo? No asi. To vůbec. Tak jsem se splet, nevadí. Jdeme na to, švestky, Fialky. Čau, policajti. Trochu srovnal, u hajzu se po mě, ludič pohnal. Švestky!
což je domů na zeď staní. Udělili mi poslední varování, netučme, že průserům konec není. Od krve upadl jsem polečení. První ryze českou rockovou televizní hitparádu s názvem TV Rock Paráda můžete sledovat v celorepublikovém vysílání na televizi Rebel 2, dále na televizi B1 a na YouTube. Kompletní informace i včetně hlasovací tabulky najdete na rockparada.cz a nezapomeňte, že každý měsíc hrajeme o velký balík rockových dárků. To byly nový Fialky a já tu vítám mýho dnešního dalšího hosta, kterým je Honza Joker Jašek ze skupiny Absolute Defers. Honzo, vítej tady v Rock Music asi už po třetí, že jo? Ano, ano, všechny zdravím. Vy teď pojedete jarní tour společně s Public Relations, tak co bylo hlavním motivem to zkusit letos poprvé na vlastní pěst? Hlavním motivem bylo to zkusit na vlastní pěst. No. Dělat si věci po svém a... Kompletně všechno, nemít jenom prostě 40 minut na prezentaci před slavnějšíma kapelama. Přesně tak, hrát před lidma, kteří přijdou přímo na nás, i kdybych měl být 10 například. Proč jste se rozhodli zrovna jako s Public Relations kámošský záležitosti? Ano, s klukama se známe a jsou to skvělí lidi, takže... Hlavní bylo jet s lidma, které člověk má rád a s kterýma si rozumí. A s kterýma po koncertě skvěle zapaří. Přesně to tak. To jsi zapomněl říct. Přesně tak. Já to vím, mám to za sebou, bylo to skvělý. Dáme muziku Absolute Defers a Krále. Co k tomu řekneš? Král, to je vlastně vaše poslední záležitost hudební, že jo? Ano, ano. Minulý rok jsme točili klip v Ostravě, v dolní oblasti Vítkovic. A skvěle jsme si to užili, takže najdete i na YouTube. Dobře, fajn, tak jdeme poslouchat Absolute Defers a jejich novinku, která se jmenuje Král. Zdravím.
Máme za sebou Krále od Absolute Differs. Mimo jste mi ještě stále Honza Jašek zvan Joker. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. Jak jsme si říkali, tak Král je novej videoklip. Tak kdy a kde ho můžeme zhlédnout? Zhlédnout kdykoliv na YouTube, na mobilu, na tabletu i na jakémkoliv zařízení elektronické. Na některých těch televizích, jak je teďko Rebel 2 a tak dále, jak to tam vypadá? Já si myslím, že to je na hodně dobrý úrovni a pokoušeli jste se nějakým způsobem tam implantovat tuhletu záležitost? Do rotace třeba nebo? Zatím ne, ale díky za tip. No, ono by to tam mohlo hrát, protože si myslím, že to je současná muzika, která asi baví mladí lidi a Rebel 2 je pro mladí lidi, tak to obratem vyzkoušejte, protože já si myslím, že by to tam sedělo jak prdel na hrnec. Tak skvělý, určitě to zkusíme. Jak dlouhý budou koncerty obou kapel, když vyrazíte? Zhodli jsme se na hodině. Každá kapela. Takže 2 hodinky, na některých akcích je i 3. kapela. Mm-hmm. To jsem se chtěl zeptat, jestli budou nějaký hosté, který s vámi pojedou třeba regionální kapely, a pokud teda, jak říkáš, že jo, tak který to budou, jestli víš? Jestli to není jenom záležitost vaší manažerky? Manažerka to domlouvá stále, ale vím minimálně v Praze, že to bude Geronimo. Jo, aha. Už padnul los, kdo bude hrát z vás první a kdo druhej, nebo to bude nějak na přeskáčku? Uvidíme, zatím jsme se domluvili, že bude public relations a budeme potom pokračovat my. Jo, dobře. A teď, jestli někde máš v Makovici, nebo jestli tady máš v telefonu, což jsi připravoval v průběhu našeho povídání, musíme taky našim divákům říct, kdy a kde vás zastihnou takovýhle 2 parádní koncerty za sebou, tak pojďme to prozradit. Tak určitě vám to nebudu číst všechno, nebudu vás tím nudit, ale začínáme, pojedeme celou republikou, končíme v Praze v květnu. A proč nám nechceš prozradit ty ostatní koncerty? Ono jich je dohromady kolik? Asi 8? Asi 8, no. Najdeš to tam? Tak to ještě tady normálně, to tam cákni. Dobře. Takže 23. Bambú klub Zlín, 11.4. RC Ponorka v Pardubicích. Paráda. 8.4. Barák v Ostravě. Skvělý. 24.4. M13 klub v Brně. Nádherný. 25.4. hned další den Music Bar Velbloud. Bezvadný. České Budějovice. Ano. 23.5. divadlo Pod lampou Plzeň a 24.5. Praha. Nádhera. Lagón. Celkem teda 10? Že jo, viď? Tak nějak. To je jedno, to si nejdeme na netu, tím už nebudeme... Bystřejší počítali. Dáme si od Public Relations pecku Překonej svůj strach. To je z jejich úplně nejnovějšího alba, teďko nedávno vydaného single. Tak jdeme poslouchat a pak to dokopneme. Do žeber píchá, tak povstaň, nesmíš být otrokem, vyběhni z davu ostrý jak díka. Teď zařvi a přeskoč zábrany, vydej se do boje, krve si lízni. Tvá hlava je zbraní jedinou, neboj a dopout řízni. Překonej svůj strach, překonej svůj strach. Překonej zábrany, ostnatý drát v tvé ruce drásá. Stůj rovně, vypadni z vězení své hlavy, venku je spása. Dej nápad, stojíme nad hrobem, jak ho tam uložit, jak ho tam srazit.
dej ruku, spolu se nebojíme, nechcem se před ním plazit. Rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. To, co nám teďko prosvištilo éterem, byla novinka od skupiny Public Relations. Překonej svůj strach se jmenuje, mimo jste mi ještě stále Honza Joker Jašek ze skupiny Absolute Differs. Co je jinak novýho u kapely Absolute Differs? Vlastně všechno. Kromě Jirky a mě jsme komplet změnili sestavu, takže od srdce kapely, od bubeníka až po druhou kytaru jsme v nové sestavě. A můžeš představit vaše spoluhráče nový? Určitě, za bubnama je teď nově mladíčký Jonáš Mrvá, na kterého se můžete velmi těšit, je velmi šikovný na svůj věk. Dále druhá kytara je Dominik Žižka, z Krásné. A z Frýdku místku Ondra Lariš za basou. Takže vás pět dohromady, přesně tak, jak to bývalo. Dobře, kolik máte za sebou celkem koncertů? Myslím historicky, dáš to dohromady? Určitě ne. Arakaj, Dimitri, Turné, Krejson, toho bylo mraky, takže číslo ti nepovím přesně. Co zajímavého bys nám mohl ještě tady tomu vašemu společnému tour říct? Napadá ti něco? Budete mít nějakou stálou scénu třeba, jako, kterou si postavíte i v klubech, když pojedete tak, aby to vypadalo nějak, nebo použijete jenom vlastně prostředky, které vám ty kluby a sály nabídnou? Jedeme to syrovo, underground, pěkně, bez žádných ani bublifuku, ani hodnostrojů, ale stát se může všechno. Že to ještě dovymyslíte. Takže říkáš na syrovo, underground, tak to znamená, to je kytara, šňůra, druhý konec šňůry, maršál, puštěný doprava a to je v pořádku, že jo? Přesně tak. Tak by to mělo být. Tak. A když vypadne technika, tak to prostě přeřvem. Jo, jasně, ano, tak, fajn. Na kterých net adresách najdeme i informace o tady tom vašem společným dvojkoncertu neboli tour kapel Absolute Differs a Public Relations? Tak hlavním kanálem je určitě Facebook, občas dáme i něco na Instagram a pokud si chcete poslechnout naše alba, najdete jak od publiku, tak od nás na Apple Music a dalších těchto streamovacích kanálech. Jasně, tak to si každý najde. Já si myslím, že určitě. Zadá název kapely a je tam. Jasně, tak jo. Já ti moc krát děkuju, že jsi za mnou přijel a že jsme tady mohli pozvat na takovouhle báječnou akci. Já děkuji za pozvání. Držím
není zač a držím palce hlavně, aby přišlo hodně lidí a doufejme, že jsme tomu teď tak malinko pomohli. Měj se krásně, pozdravuji ostatní i z Public Relations a těším se zas na nějakou návštěvu v budoucnu. Ahoj. Taky se moc těším, ahoj. Takže teď si dáme od Absolute Difference ještě Ovce a vlci, což je vlastně single nebo nejlepší pecka z jejich alba, který vyšlo v roce 2016, který taky najdete na streamovacích službách, o kterých jsme se tady bavili. Přesné zadání je Absolute The Affairs a jste tam. Takže teďko Ovce a vlci a Absolute Difference. Posledním dnešním hostem je Honza Hirsch, basový kytarista a zároveň i zpěvák thrash metalových Sixth Dimension. Honzo, ahoj. Ahoj. Kdy a kde vznikla kapela Sixth Dimension? Tak kapela Sixth Dimension vznikla v Mostě v roce 2002, kdy se dohromady dal náš kapelník a bubeník Buchy, který předtím hrál s Four Seeds for Invalids a s Krevelem. A dal se dohromady se Špědou, který u nás taky ještě pořád hraje, což je náš solový kytarista nebo hlavní kytarista. Ještě nedostal padáka, jo? Ne, my si ho necháme. My to bez něj nedáme. A dali se dohromady ještě s jedním klukem, rozhodli se, že budou hrát thrash metal, začali s tím, pak proběhly nějaký výměny zpěváků, v podstatě dvě.
a já jsem teďka v řadě jakoby třetí. Já jsem mezi tím v roce 2009 začal dělat nějaký management té kapely a v roce 2011 jsem začal hrát na basu. Mm-hmm. A v roce 2017, když od nás odešel Pavel, protože zpěvák dal přednost rodinnému životu, zahrádce a azalkám, ano. Tak já jsem potom vzal i to zpívání. Dobře, tak jdeme si pustit vztek od vás, což je vlastně jedna z věcí z posledního EPčka, ze kterého si tu budeme hrát i dál v později. Tak jdeme na to. Six Dimension. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Tady ta parádní nakládačka, když to tak řeknu, se jmenuje Vztek, co nám tu dozněla, je od kapely Six Dimensions, jejich teďko právě vydanýho EPčka. Mimo tam je Honza Hirš, od mikrofonu vás zdraví Kusovka. Tohleto nový EPčko, můžeme se dozvědět, jaký má název a kolik je na něm písniček? Tak to nový EPčko se jmenuje Tabula Rasa a jsou na něm 4 skladby. Tabula Rasa se jmenuje podle původního návrhu obalu, protože tam bylo jedno to pole volný a černý, tak to mě inspirovalo k vymyšlení toho obalu, krom toho, že to znamená samozřejmě nějaký nový začátek nebo něco neznámého, tak mi připadlo přínosný nebo příhodný to EPčko tak pojmenovat. Kde se točilo? Má takový hodně super trash metalový zvuk. Asi to dopadlo podle vašich představ, že jo? My jsme úplně nadšení s tou nahrávkou i s tím procesem toho nahrávání. My jsme nahrávali v Ponte Records studiu v Mostě, ale nahrávali jsme živě, což asi pan zvukař nebyl úplně rád. Všichni dohromady. Ale my jsme nahrávali všichni dohromady, aby ta nahrávka nestratila ty kule. Hmm. A pak jsme dělali jenom nějaký, třeba vokály jsme doplňovali a tak. Hmm. Kolik máte celkem s kapelou Six Dimension nahraných titulů?
Tohle je náš pátý titul. My jsme vydávali na začátku jenom demo, Respekt, potom měli kluci celou, jakoby dlouhohrající desku celou, Nikdy nevíš kdy, a potom jsme dělali EPčko Přežít a poslední EPčko Před tabulou rasou bylo Trauma. Hmm. Hele, Jendo, jaký jsou tvoje hudební, řekl bych, modly nebo vzory? Je to třeba kapela Slayer, která je vlastně hodně blízko soundem, nebo vy jste hodně blízko soundem k týhletý prostě kultovní thrash metalový kapele, nebo je to třeba i Metallica, která je pro tebe asi už jako měkárna, nebo jak to je? No Slayer určitě, to určitě i kluky potěší, že se nás přijedlo ke Slayer, to děkujeme, to je super. Určitě Slayer, kreator. My jsme starší pánové, takže pro nás je ta Metallica, protože si pamatujeme Metalliku v době, kdy hrála thrash metal, takže určitě to. Ale hodně sledujeme, nechceme usnout úplně, takže sledujeme hodně ty moderní kapely nebo ty moderní party, jako třeba Havok, to jsou, nechci říct, že vzory, ale na ty se hodně koukáme, to je výborná trashovka z Coloreda. Dokavať ještě existovaly, tak třeba Lazarus AD byli skvělí, všichni se shodneme s klukama na In Flames, teďka hodně třeba Five Finger Death Punch. Jasně. Já trochu z kapely vyboču, já mám třeba rád Volbeat hodně. Ale to proto, že od malička mám třeba rád Elvise a ta kombinace... A to je od thrash metalu trošku už jinde, že? Je to trochu... Ale skvěle udělaná muzika přesto. Výborná, je to takový Elvis, co se potkává právě s tou starou Metallicou. Máš dobrý záběr. Velký. V tom metalu. Tak jo, já myslím, že když si teďko od vás z toho novýho EPčka, o kterém se tu taky bavíme, dáme pecku s názvem A smrt, takže tím nic nezvojíme, že jo? Veď? Určitě ne, tak. Je to super. Jdeme poslouchat Six Dimension dneska po druhý.
Máme za sebou další nářezovku od skupiny Six Dimension. Píseň, která právě teď dohrála, dostala název A smrt, je z nejnovějšího EPčka. Mým hostem je stále Jenda Hirsch, basový kytarista a zpěvák téhletý kapely. Za těch skoro 20 let, co jste na scéně, tak i za to období vlastně se vám museli přihodit jako docela jako krásné věci. Tak co bys ty vyhodnotil za vaše největší úspěchy dosavadní? No, nám se povedlo po těch letech nebo během těch let dostat se na nějaký velmi zajímavý festivaly. Tady v Čechách určitě bych vypích Symbolik, protože je skvělý jak atmosférou, tak tím, kdo to pořádá, ty lidi jsou úžasní. A jsou to 4 dny prostě pro kapely typu, jako jsme my, undergroundová metalová muzika. Scházejí se tam fanoušci, kteří tohleto poslouchají, který nepřijeli na velký jména, ale přijeli právě na kapely našeho ražení, což je úplně super. To považuji za velmi splněný sen. A no, ne velký jména, ale přitom profesionálně udělaná muzika. Skvělý je to tam. No. Je to fakt opravdu i ty kapely velká inspirace. Člověk si vždycky poslechne něco novýho, koukne se, jak to kluci dělají, je to super. Nám se pak povedlo s kapelou hodně se prosadit v Německu, což je zajímavé. Se nedivím. Je to zajímavý, tam pořád ještě žije taková komunita, třeba moji spoluhráči jsou o něco služebně starší než já, tak si pamatuju, jak tady ten metal žil v 80. 90. letech, tak v tom Německu ještě pořád nějaká klubová scéna žije, chodí tam dost lidí a ta odpověď toho publika nebo ty reakce toho publika vždycky stojí za to. To je velký zážitek. V Německu zpíváte česky nebo máte přetextováno do angličtiny? Ne, my zásadně zpíváme česky, ne protože bychom neuměli jiný jazyky, ale protože to je těžší. No, nekece. já třeba jako umím, no. Tak to je výborný, ne, já jsem to taky jenom. Sorry. Ale je, v pořádku. Ale česky je to těžší, protože napsat český smysluplný text, aby na to nebylo klišé, je opravdu jako disciplína sama pro sebe. Větší dřina než v angličtině. Určitě, no. Člověk se nevylže. A musí to mít trochu hlavu a patu, aby to prošlo i nějakou vlastní kritikou a pak, když to náhodou někdo poslouchá, tak aby neřekl, že tam jsou nějaký slunce, žbunce a tyhle ty věci. Nicméně, my jsme právě zjistili, že i v tom Německu, a my třeba máme i airplay v britských undergroundových rádiích, tak oni si cenějí ty češtiny, protože se nesnažíme vyloženě podbídnout nějakou angličtinou. Ano. A nejsme tuctoví, jo, nikoho tím nechci urazit, ale prostě metalu hranýho s tímhletím stylem a zpívaným v angličtině jsou tuny. My aspoň držíme ten jazyk nějakým způsobem a tím jsme pro ně zajímaví. Hrajete víc v Německu v současné době nebo u nás? Tak na půl. Na půl, dobře. Pozveš nás na nějaký váš koncert? Určitě, my budeme křtít tohleto EPčko 28. března v Litvínově v Podhorce, potom hrajeme 10. dubna v Rokáči v Mostě s Neurotic Machinery a Maďarama Omega Diatribe. Krásný. Pak hrajeme znovu v Mostě 15. května, pak hrajeme na Symboliku 4. července, hrajeme v Praze 5. června, teď by to málo vypadlo, 5. a 6. dohromady. Ano. A potom hrajeme na Ilfestu v Želenicích 12. září a další koncerty v Německu a v Čechách na ten podzim září, říjen, listopad. Takže si plníte váš sen? Plníme si všem klukům v kapele si plníme sny. Jako hrát a co nejvíc hrát. Že jo, veď? Jo, my si dokonce myslíme, že to hraní jako živý je naše velká síla. Proto jsme i tu desku pak nahrávali živě, aby jsme nestratili ten náboj, což se nám stalo při těch prvních nahrávkách. Ten drive. Tak jo, dáme od vás ještě Závist na vzdory. Jdeme poslouchat Six Dimension. Yeah.
až na vrchol. Byla třetí ukázka z nového EPčka kapely Sixth Dimension, přísně thrash metalový kapely, tak myslím, že vy, co máte rádi tady ten styl, takže vám srdíčko zaplesalo. Řekneme si ještě v rychlosti, prosím tě, kontakty, kde vás najdeme na netu? No, my jsme na Facebooku, to je naše nejživější komunikační stránka, tam jsme normálně Facebook, Sixth Dimension Thrash, a pak jsme na Benzounu, kde jsme Sixth se šestkou, teda Dimension, normálně Benzone.cz. Jo, to jsou vlastně naše dvě nejaktivnější platformy. My jsme teda drželi jeden čas i webovky a dělali jsme MySpace a tyhle ty věci, ale ty platformy poměrně jako rychle umírají, mění svoji životnost, a taky tím, že to děláme v podstatě jako kapela ve čtyřech lidech, nebo v míň. Tak to tak, takhle stačí. Tak udržovat dvě stránky naprosto stačí. Já ti moc krát děkuju za návštěvu, za muziku, kterou jsme si tady mohli od vás pustit, a držím palce, ať se daří hlavně podle vašich představ. To je, myslím, to nejdůležitější. Měj se krásně, pozdravuji ostatní. Ahoj. Děkuju moc, děkuju, pozdravuju všechny a díky za tu možnost. To je pro dnešek všechno. Příště tu se mnou budou Eclipse of Heaven, Halter a taky přijede ze Slovenska zpěvák Cornel Cory. Od mixu vám mává jako vždycky Pavel Holý, od mikrofonu se s vámi loučí jako vždycky Kusovka a vážené rokeřice, rokeři, po případě i rokerčata. Už teď se na vás těším zas příští týden, tak za 167 hodin. Ahoň! Kolem sebe, jako by mi bylo pět, i když je to nějak moc let. Světem se toulám a to mě baví, jenže při vší vůli svíčky na dortu mi říkají, že už jsem v půli. A prásky na čele zatím jsou nesmělé. Jak sálem, tak zázraky pletou, přesto věřím, že stále jsou nás. Chtěl bych je zažít aspoň jednou, aspoň jednou za poločas. Vidíme svět, i když víc je šede, ještě těšíme se, kam nás cesta vede. Rádi se spolu smějem, jenže při vší vůli svíčky na dortu nám říkaj, že už jsme v půli. A vrázky na čele zatím jsou nesmělé. Jak stánem, tak zázraky pletou, přesto věřím, že stále jsou v nás. Chtěl bych je zažít aspoň jednou, aspoň
jednou za poločas. Ještě nás to baví, cítíme se pořád mladý, i když naše křeký skránky už mají svoje vady. Radostí a strastí všeho do času, než přijde konec zápasu. Jak stánem, tak zázraky pletou, přesto věřím, že stále jsou v nás. Chtěl bych je zažít aspoň jednou.